Češi začínají šetřit při nákupu jídla. Podle obchodníků utrácí daleko méně, kupují levnější potraviny a více než v minulosti využívají slevové akce. Podle ekonomů je hlavní viník jasný – finanční krize. Místo drahé šunky levnější salámy, místo francouzského sýra česká náhrada. Ekonomická krize naplno promlouvá do obsahu českých ledniček. Ano, snažím se šetřit. Vybíráme si ty nejnižší ceny. Co si už nekupujete? To dražší maso na minutky třeba, nebo drahou šunku, zvolím levnější. A obchodníci už počítají i ztráty. Stejně jako o loňských Vánocích jsou i letos Češi při nákupech jídla daleko opatrnější než v minulých letech. Zákazník je mnohem více citlivější na cenu, pečlivě vybírá zboží. Je pokles v tržeb, tak průměru 30%. Pulty obchodu tak v poslední době lemují desítky slev a výhodných akcí. Spousta lidí na tuhle taktiku slyší a vybírá si právě zlevněné zboží, stejně jako třeba Verešovi. Jsme důchodci, tak musíme šetřit každou korunu. Originální recept, jak na jídle ušetřit, má i paní Jana. Vařit si, že jo, takový ty levný, klasický, starý český jídla, jako třeba škubánky, bramborový placky. Přišli jsme s celou řadou speciálních nabídek. Jenomže i přes proklamované slevové nabídky a ekonomickou krizi některé potraviny oproti minulému roku podražili. Dražší je třeba kuře nebo brambory. Zlevnilo naopak mléko. Nedá se na ničem ušetřit dneska. Podle ekonomů budou Češi při svých nákupech šetrnější čím dál víc. Ekonomická krize se má podle nich v příštích měsících ještě více prohlubovat. Martin Ajrera, krajské štáby, televize Nova.